Máme tady podzim, krásný podzim, svítí sluníčko, hraje barvama a podzim je doba, kdy se zdobí nádoby. Tady můžete vidět například obyčejnou, je to sibirika, je to svída, která má krásně červený prut. Normálně je zelená, ale barví do červena. Pod tím je lisinmachie, hezky to kreje. Tady jsou nekvětoucí vřesy, jsou skyliny a vidíte, že i bez květů to udělá krásný efekt. Podrost známá Mullenbekie, ta je i mrazuzdorná, potom do třeba -15 vám vydrží. Použili jsme tady jabluňku, která je to štíhlá varianta s trošku většíma plodama a na jaře potom krásně kvete. Tady potom dál můžete vidět céda. Ty vám tady ještě na koncích, když se podíváte, pokvetou, chtějí mít zalívat. Tady máte možná jednu z nejznámějších trav, Red Baron, která dělá takhle krásné červené konečky a zjemní to. Dál tu máme třezalky. Třezalka teď dokvítá, ale teď dělá krásné kuličky, že se dá s tím opravdu hrát s těma nádobama, jdou použít takhle kvinkové věci, podsadíte si to a vypadá to hezky. Tady je Nana gracilis příšek, na nizonkým kmínku roste pomalonku, pokud si ho dáte do nádoby, můžete, ale nesmí být na nějak moc velikým úpalu, to znamená, když vám tam čas nejde sluníčko, jako ideálně dopolední, je to v pořádku, ale když potom by to mělo být na úpalu, tak bych to nedoporučil. Stejně tak tyhle ty žlutý vřesy. A nakonec tohle je Sporobulus tráva, která v tuhle chvíli vypadá krásně, jemně, zjemní to. Hezčí, když je ranní rosa, ona strašně dlouho na sobě drží kapičky vody, takže to vypadá jako perličky, které v tom krásně svítějí.